Předem teďka stojí předseda Sdružení přátel veřejné hromadné dopravy Ondřej Kališ, který se také podílel na projektování těch linek v Zákolanech. Ahoj. Ahoj. My se budeme bavit o dopravě, o integraci a o tom, jak to funguje v Zákolanech. Takže já se tě zeptám, jak moc ses podílel na té integraci Kladenska. Tak, co se týče integrace Kladenska, tady především jsme k tomu přišli na základě žádosti paní starostky, kterou jsme oslovili v rámci našeho projektu spolupráce s obcemi. Chtěli jsme po obcích nějaké informace o aktuálních návrzích ROPIDu a paní starostka nám odpověděla a poprosila nás, jestli bychom dokázali nějakým způsobem zdejší obci pomoct. Potom se k tomu přidala taky Koleč, ale nejdůležitější pro Zákolany byl hlavně Trněný újezd, který před integrací neměl v podstatě žádný spojení veřejnou hromadnou dopravou použitelný do Prahy. A začínala tam linka, která odtud jezdila do Slaného a vůbec nenavazovala na nic. Tenhle ten stav pan projektant ROPIDu původně navrhnul převést do toho nového stavu po integraci, takže jsme si říkali, že by to určitě šlo líp, tak to jsme teda odpověděli paní starostce. A náš návrh obnášel prodloužení linky 456 do Zákolan a abychom navrhli podobné náklady jako v tom původním návrhu, tak jsme navrhovali zkrátit tu linku, která začíná v Trněném újezdě do Kolče, což je přibližně stejná vzdálenost, kterou jsme ušetřili jako ta vzdálenost z Holubic do Zákolan. Ta linka 456 z Lipšic do Holubic jezdit měla už podle toho původního návrhu. Toto jsme předložili ROPIDu a integrované dopravě Středočeského kraje. V tom nám velmi pomohl pan Martin Jarej z IDSK a následně ROPID, která se toho našeho návrhu chytil a udělal linku 456 v celé trase Lipčice-Slaný, jakožto linku s obou stranou orientací, která si myslím, že má poměrně velkou šanci získat svoje cestující snad na obou částech cesty, protože předpokládám, že i do Slaného nějací lidé jezdí. A potom kromě této linky jsme se ještě podíleli nějak na řešení linky 323. Tam trošku nám do toho vstoupil i problém s integrací linek ČSAD Slaný do Prahy, který mají velký problémy s odbavovacím systémem a nemůžou, reálně není možný je pustit na linky vycházející z Prahy, protože tam je hodně velký podíl lidí, kteří používají předplacenou jízdenku na lítačce nahranou, kterou ten systém neumí správně číst úplně spolehlivě. Takže nebylo možné tu linku 323 dát do jedné varianty, aby Třetovice měly víc spojů, ale s přestupem ve Stehelčevci, což byl ta druhá část návrhu, takže ta 323 se upravila jenom mírně, ale hlavní ten dopad naší snahy, nebo ten náš hlavní cíl, který se povedl, byla 456 ze Zákolan do Lipčic nad Vltavou na vlak s tím, že jezdí právě přes ten Trněný újezd, který tím získal úplně novou vůbec možnost, aby lidi odtud dojížděli do Prahy veřejnou dopravou, protože už v dnešní době i ty obce, včetně Zákolan, pociťují problémy s dojížděním autem, co se týče jak kapacity komunikací, tak hlavně parkovacích míst, vytváření modrých zón a kvůli tomu se i třeba lidi přehlašují svý bydliště do Prahy, aby tam měli levnější parkování. Takže ty obce mají poměrně velkou chuť tenhle problém řešit, ale samozřejmě těžko někdo bude dojíždět z vesnice, která je pár kilometrů od Prahy do hlavního města autobusem, když v podstatě tam žádný ani nejezdíš. No a jak se ti teda spolupracovalo s tou obcí a s ROPIDem nebo případně s IDSK? No, s paní starostkou byla spolupráce naprosto dokonalá. A opravdu jako nemůžu říct jediného negativního slova, naopak prostě nám absolutně pomohla. Částečně jsme spolupracovali s obcí Koleč, ale tam byla trošku slabší komunikace, takže jsme přesně nevěděli, co by třeba ta obec potřebovala, ale samozřejmě jsme se snažili trošku i reflektovat na její potřeby. A co se týče ROPIDu, tam hlavně já ani úplně přesně už pak nevím, co vlastně bylo z dílny třeba IDSK, co bylo z dílny ROPIDu, do jaký míry třeba opravdu pan projektant tady té oblasti na ROPIDu, pan Nedvídek, co vlastně vymyslel on a co někdo jiný.
ale ten původní návrh prostě podle mého názoru byl hodně odfláknutý. Prostě překopírovat původní stav bez toho, abych udělal třeba návaznost jenom té linky z toho Trněného újezda v Zákolanech, aby se ho přestoupit na Prahu, mi přijde naprosto odfláknutý řešení z opravního hlediska. No. A co se týče IDSK, tak tam spolupráci s Martinem Jarešem, někdo, kdo mě možná trošku z minulosti zná, tak ví, že jsme spolu neměli nikdy moc jednotný názory a na mnoha věcech jsme se dost neměli rádi, ale v téhle současné době si opravdu na spolupráci s panem Jarešem absolutně nemůžu stěžovat a velmi nám pomohl. A není tady ten problém, že obce mají většinou vyšší nároky, než může kraj zaplatit? Tak, jak jsem říkal, ten náš první návrh byl vyloženě koncipovaný tak, aby to nestálo téměř ani korunu navíc. Pokud bychom uvažovali to, že na lince z Lipčic měl jezdit o něco menší autobus, tudíž s nějakou menší spotřebou než na té lince do Slaného, tak opravdu nějakých těch pár set metrů, co je rozdíl v těch dílkách linek, by se schoval vyloženě do tohohle rozdílu. Jo. Takže ten původní náš návrh neved k větším nárokům finančním. Na druhou stranu samozřejmě ten současný stav obnášel navýšení rozpočtu, který poskytl kraj. Já si osobně myslím, že je to velmi dobrá a důležitá cesta. A jsem rád, že kraj konečně začal uvažovat o tom, že musí nějakým způsobem řešit koncepčně dopravu svých obyvatel do města a nemůže říkat Praho postav záchytný parkoviště, což je špatný z několika důvodů. Za prvý, proč by Praha měla řešit dojíždění lidí ze Středočeského kraje? Za druhý, ty lidi způsobují obrovský dopravní problémy, když jezdí autem už na vjezdu do toho města, než se vůbec tomu záchytnému parkovišti dostanou. Takže je nutný, pokud už stavím záchytní parkoviště pro tyhle lidi, aby se nacházeli na území Středočeského kraje někde třeba u vlaku nebo případně u páteřní autobusové linky. A hlavně úplně ze všeho nejlepší, aby ty lidi do toho auta vůbec nemuseli nasednout, aby mohli je tou autobusovou dopravou, pokud tam teda není třeba vlak nebo jiný efektivnější způsob dopravy. A z hlediska dopravního, jenom když si představím, autobus je ze všech prostředků veřejné dopravy nejméně efektivní. A jenom když si představíte, že jeden nebo i dva lidi, po dvou lidech, kdyby lidi dojížděli autem do práce, tak už jenom to, kolik lidí se vejde do toho autobusu, kolik se vejde do toho auta a kolik místa zaberou celkově. Ten rozdíl je sám o sobě drtivý. A když si ještě k tomu vezmete, to auto pak celou dobu v Praze někde stojí. 8 hodin třeba, co ten člověk pracuje, zatímco ten autobus dělá nějakou jinou činnost, anebo odjede někam do garáže, kde tolik aspoň nepřekáží. Tak prostě ten rozdíl je velmi zásadní a jediný způsob, jak zajistit nějakou udržitelnost dopravy do budoucna, je podpora veřejné dopravy. Jiná cesta neexistuje. Stavba dalších silnic, ano, musíme dostavět silniční dálniční síť. Dostavět. Ale prostě stavět druhý, třetí okraj kolem města například je nesmysl. Některé města v zahraničí to udělali. Už je naprosto jasně prokázaný, že to nemá žádný smysl, protože vzhledem k indukci dopravy ty komunikace se zase zaplnějí a víc prostoru, víc kapacity komunikací vede především k dalšímu nárůstu intenzit automobilů. To je prokázaný jev v mnoha případech, takže opravdu tato cesta nevede k zdárnému výsledku a už vůbec nemůžeme nafouknout komunikace v těch městech a ty ostatní plochy. No tady v Zákolanech máme jednu zastávku Zákoleny a pak ještě nepoužívanou trať se zastávkou Zákoleny zastávka, vlakovou zastávkou. A tak jsem se chtěl zeptat. Železniční zastávku Zákoleny. Ano, železniční zastávku. Tak jsem se chtěl zeptat, proč je tady vlastně potřeba tolik autobusů, když tady jsou dva vlaky? Tak jedna trať, která je používaná celý týden pro osobní dopravu, to je trať Kladno Kralupy. Tato už z pohledu na mapu je naprosto jasný, že vůči Praze je tangenciální, to znamená nevede směrem k Praze, vede úplně někam jinam. To znamená, i kdybych použil přestup Kralupech nad Vltavou na vlak, tak to budu mít o něco delší než tím autobusem. Zase ten autobus mi staví blíž, dokonce i pro ty lidi, co byli přímo v samotných Zákolanech, protože to nádražíčko je kus za obcí. Druhá trať je ta 121 z Hostivice do Podlešína, která tu Kladno Kralupy křižuje, tu druhou trať. A tahle trať zase je dělaná hlavně kvůli nákladní dopravě, byla poměrně nákladně zrekonstruovaná, ale na poměrně nízké rychlosti, má poměrně dlouhou trasu, navíc těžko by se dalo přidat moc přímých vlaků ještě pak z Hostivice do Prahy, takže tam by se musel přestupovat a hlavně si vezmete cestovní dobu. Tak vzhledem k dílce té trati a vzhledem k traťové rychlosti, tady ta trať by nebyla vůbec konkurenceschopná, takže pro osobní dopravu někde z oblasti Tuchoměřic, Noutonic, Zákolan, Kolče,
není v pracovní dny moc zajímavá. Je to dobrá trať třeba na víkendovou dopravu, kdy těm lidem nejde tolik o čas, ale v pracovní dny by pravděpodobně nebyla úplně konkurenceschopná. A místo téhle tratě v podstatě existuje linka 323, která je rychlejší a jezdí přímo na Veleslavín. No a není to škoda, když se místo vlaku musí nasazovat autobusy? Tak samozřejmě možná, že teďka řeknu trochu rouhajský názor, ale obecně si myslím, že nejde říct, že vlak za každou cenu by byl lepší než autobus. Pokud budu mít jeden vagónek, motorový vůz na železnici, za který zaplatím mnohem víc peněz, takže i z toho krajského hlediska musíme uvažovat o tom, že je to dražší ten vlak. A pojede mi tím na ten diesel prostě stejný počet lidí jako tím autobusem, nebo dokonce menší, protože to bude pomalejší, tak to o moc efektivnější asi nebude. Navíc zase musíme uvažovat i ty zastávky, které třeba v Zákolanech přímo ten vlak staví v hezkém místě, ale třeba Kováry objíždí a staví až za vesnicí. V dalších obcích zase, který mají tu linku třeba 323, ten vlak nejede vůbec. Takže bychom je stejně museli nějakým způsobem obsloužit. A v tomhle případě se přikláním k tomu, že je lepší mít autobus linku 323. A vzhledem k tomu, že ta trať existuje z jiného důvodu, je udržovaná, tak ať tady jezdí cyklováček, každý cel i mimo sezónu, bylo by to fajn. V prokladu třeba s tou 323, ale pro pracovní den prostě konkurenceschopný to podle mě není. A jenom z ideologických důvodů dělat nějaké řešení dopravní není správně. Dopravní řešení musí vždycky reflektovat to, co ty lidi potřebují. Tak já se dostanu k dnešku, kde je integrovaná oblast Kladenska, včetně těch Zákolan, a ta změna kromě prodloužení linky 456 a nějakých těch dílčích změn, které jste jako projektanti prosadili, tak jde i o to, že je to integrovaný do pražské integrované dopravy, jsou tam jednotné jízdenky, jednotný jízdní řády a jednotný systém. Vnímáš, že tohle je nějaká velká výhoda? Je to absolutně zásadní výhoda. A já jsem rád, že kolem Prahy máme integrovaný dopravní systém, který funguje plnohodnotně. Nepožaduje na to, aby se mohlo přestupovat nějaký čipový karty jako mnohde v jiných krajích, ačkoliv prostě nevím, jestli někde v nějakém Rakousku, Německu, Švýcarsku, jestli něco takového se dá najít, že by přestup byl možný pouze na nějakou čipovou kartu, kterou si musím koupit. Samozřejmě nemluvím o přeplatných jízdenkách, mluvím opravdu o přestupních jízdenkách určených pro náhodný cestující. To je naprosto zásadní. Bez přestupního tarifu nemůže člověk udělat žádný kvalitní dopravní řešení. Protože v tu chvíli tam bude vždycky argument, no jo, ale my za ten přestup musíme platit. A nejenom, že tam bude nějaký ten argument diskuzi, ale hlavně ty lidi to nebudou tak rádi používat, protože to bude dražší. Vlastně proč mám platit za přestup? Co mi to přináší? Přináší mi to vlastně negativum. Že jo? Rozhodně to pro mě není příjemný, že musím přestupovat a ještě za to mám připlácet. A mnohdy poměrně velký rozdíl je potom v té ceně. A z hlediska konkurenceschopnosti zase vůči tomu autu, což je hlavní účel veřejné dopravy, aby lidi jezdili efektivnějším způsobem a ne vlastním autem, tak prostě je přestupní tarif naprostý základ. Samozřejmě pražská integrovaná doprava nabízí další zajímavé možnosti. Je to celý systém rozřešený až do takových detailů, jako je třeba vzhled zastávek a podobně. V mnoha ohledech to má samozřejmě svůj zásadní účel. Někde můžeme si říct, že je to třeba i trošku přehnaný, ale pořád je lepší, když se něco trochu přežene, než když prostě ten systém nefunguje, jak by měl. A v praxi můžeme vidět, že opravdu lidi té pražské integrované dopravě přibývají, zatímco v jiných krajích to tak dobrý není, nebo dokonce těch lidí pořád ubývá. Můžeme i mít, někde máme i ty průzkumy, že lidi přesedají do aut, protože ta veřejná doprava je tolik nezajímá. A na druhou stranu, kdyby někdo chtěl říkat, samozřejmě jsou argumenty, ano, je to Praha, prostě dojíždí se tam špatně. Podívejme se třeba na Jihomoravský kraj, kde integrovaná doprava funguje taky velice dobře a tam taky lidi tou veřejnou dopravou jezdí. A další věc, a to taky se týká toho, co tady teďka děláme, kromě samotného dopravního řešení, tarifního řešení, je strašně důležitý ten marketing. A to u nás zatím opravdu zvládá ta pražská integrovaná doprava a ten Jihomoravský kraj. Prostě musíme těm lidem vysvětlit, že ta veřejná doprava tady je a že je strašně jednoduchý používat. Samozřejmě musí to být strašně jednoduchý. To je ten základ a pak je o tom můžeme přesvědčit. Samozřejmě musí to být spolehlivý, nesmí mít ty dopravci výpadky spojů a podobné věci, což se v poslední době někdy stává. I tady dneska se to na Kladensku stalo, což samozřejmě té dopravy nepřidá to důvěře lidí ve veřejnou dopravu a samozřejmě tu naši práci to trochu dost kazí.
Ty taky říkáš, nebo i Ropit sám říká, že velkou výhodou je zlevnění pro cestující? Zlevnění pro cestující je především při dojíždění do Prahy. Při dojíždění někde v regionu, když jsme se tady o tom s občanama bavili, například zde se jim zdražilo pravidelné dojíždění z Zákona do Kladna. Protože prostě místo toho, aby trať Kladno Kralupy byla celá ve třetím pásmu, což dřív tak nějak mimo děk bylo, takže se dalo dojíždět opravdu velmi levně, tak dneska tam je přidaný čtvrtý pásmo v obci Brandýsek, takže prostě musí platit za dvě pásma místo za jedno. Jinak obecně ty ceny v středočeské integrované dopravě, která už tady je minulostí v téhle oblasti, a v pražské integrované dopravě jsou velmi podobný. Ten hlavní rozdíl je dojíždění do Prahy a to, že cestující nemusí platit dvakrát za úsek po Praze. Protože na těch integrovaných linkách Praha, protože si taky uvědomuje svoji zodpovědnost za to, jak lidi budou k ní dojíždět a hlavně to, že prostě ty auta tam chce tam těch aut mít co nejmíň na tom svým území, na těch zatížených komunikacích, tak přispívá na úseky těch integrovaných linek až někam na hranici města. A právě díky tomu je možný, pokud máte předplacenou jízdenku pro městskou dopravu, třeba na lítačce nebo nějakým třeba na papíře, což taky ještě je možný, třeba pro studenty, tak si doplatíte už jenom ty pásma za Prahou a už neplatíte dvakrát ten úsek po Praze, což dosud ty lidi museli. Takže v tomhle ohledu je to zlevnění poměrně výrazné. No a to zlevnění pak musí platit kraj, není to tak? No teď jsem řekl, že to zlevnění platí Praha, protože se týká právě toho cestování do Prahy. Zlevnění v kraji by víceméně nemělo být až tak zásadní, aby se o to nějak dotklo a zase pokud do té dopravy přilákáme víc lidí, tak bude víc platících cestujících a tudíž se z toho jízdního může třeba vybrat i víc, i kdyby bylo třeba nižší. Ale ten hlavní účel není, aby si lidi zaplatili tu dopravu, hlavní účel veřejné dopravy není ten, aby se lidi dostali, ale je to opravdu o tom, aby lidi nemuseli jezdit autem, aby měli jinou alternativu a slouží to vlastně všem okolo, protože silnice budou pro ty, co tím autem jet musí, tak budou bezpečnější, protože prostě na těch malých silnicích jich nebude jezdit tolik, budou propustnější, bude tam prostě větší volná kapacita a samozřejmě ten další účel nebo ten další přínos je i v tom, že ty lidi se o hodně líp dostanou. Samozřejmě potom už se můžeme bavit o takových okrajových obdobích dne, jestli se dostanou třeba i pozdě večer nebo brzo ráno, což většinou už začíná tak nějak náběh na špičku, takže to třeba jo, ale třeba pozdní večerní spoje jsou častá otázka a je to taky velmi dobrá věc a lidi to poměrně hodně vítají, ale je to věc, kterou dosud si museli hodně platit obce a já jsem velmi rád, že kraj pomalu začíná trochu myslet na to, že by třeba i nějaký takovýhle věci těm obcím nebo těm lidem prostě zaplatil, aby zkrátka tu veřejnou dopravou jezdili. Tak co plánuješ teďka dělat do budoucna? Myslíš jako v rámci sdružení? Ano, samozřejmě. V rámci sdružení, tak my máme práce až nad hlavu, takže pokud by někdo z diváků měl pocit, že by z něj mohl být dobrý projektant veřejné dopravy, tak takový lidi vítáme s otevřenou náručí a samozřejmě rádi je něco přiučíme, pokud už budou rovnou schopní udělat samostatný návrh, to budeme úplně nadšený, protože skutečně těch lidí máme málo, který tuhle práci dělají. Postupně oslovujeme obce v rámci projektu spolupráce s obcemi, zdaleka nemáme celý kraj oslovený. Přednostně se zaměřujeme na obce, které jsou předmětem nových fází integrace, ale teďka třeba spolupracujeme s obcemi Konojedy a Oplany, které mají poměrně špatnou dopravní obslužnost a doufám, že ta spolupráce dopadne tak, že tam bude nějaké zlepšení. Myslím si, že je to možný. Máme samozřejmě další obce, které se nás obrátily. Jak říkám, prostě těch projektů je teďka tolik, že jsme rádi, že to zvládáme nějakým způsobem řešit a já prostě jelikož jinak normálně pracuju, tak prostě toho volného času nemám tolik a jenom abych prostě kontroloval ty návrhy a trošku nad tím přemýšlel a komunikoval s těma starostama, tak je to poměrně velký zápřah, ale prostě myslím si, že je to práce, která má obrovský smysl. Tak děkuji ti za rozhovor. Já ti taky děkuji. Hodně štěstí. Díky. Vážení diváci, doufám, že se vám náš rozhovor z Dopravního dne v Zákolenech líbil. Na velice podobné otázky jsme se ptali i paní starostky Lucie Vitlichové, takže pokud jste ještě tento nový rozhovor neviděli, tak neváhejte kliknout sem, nebo si to najít na našem kanále na youtube.com/metrobus.cz.